Obec Moravské Knínice zareagovala na stížnosti místních občanů, kteří poukazovali na porušování rychlosti některými motoristy. Proto sledovala zobrazenou rychlost vozidel na radaru umístěném na ulici Kuřimská a Horní Branka a zjistila, že celá řada vozidel jede rychleji než stanovených 50 km v hodině. Někteří řidiči při pohledu na displej radaru alespoň sníží svou rychlost, což byl hlavním důvodem, proč byly radary nainstalovány. Rychle se jezdí ale i na místních komunikacích. V ulicích Mezihoří a Vinohradská je stanovena obytná zóna, kde je maximální povolená rychlost 20 km v hodině. Obyvatelé těchto ulic, ale nejen oni, si stěžovali, že tuto rychlost dodržuje málo kdo. V ulicích U Sokolovny a v Mezihoří totiž vede i cyklostezka z Kuřimi do Veverské Vytýšky a platí mezi lidmi ze širokého okolí, že tudy se jde po příjemné vycházkové trase za každého počasí, ale před auty, jejich řidiči spěchají od nikud nikam, se musí skutečně mít na pozoru. V zóně 30 v ulici U Sokolovny vozidla zpomalí snad až před zpomalovacími prahy. Proto se vedení obce dohodlo s obvodním oddělením policie České republiky v Kuřimi, aby zdejší policisté, mající obec Moravské Knínice ve svém kompetenčním správním obvodu, prováděli namátkové měření rychlostí vozidel i na místních komunikacích v Moravských Knínicích.